Nazarek, pejsanku. Co mi chceš povědět, pejsku? Ten steak potřebuje osolit. No tohle, ty mi chceš pomoct s grilováním, viď, chlapče? No, není rozkošný. Co je zase, chlupáči? Já ti rozumím, ty chceš, abych ten steak už obrátil. Ty jsi ale hodný pejsek, pejsku. A teď mi asi řekne, kdy je ten steak hotový.